Docela často se mě ptáte, jaký bych vám doporučil foťák. A upřímně, tuhle otázku nemám úplně v oblibě, protože na ní není jednoduchá odpověď. A potom je hnedka druhá otázka, a to je, jaký bych vám doporučil objektiv. A ani tady nejsem schopný úplně jednoznačně říct, hele, tohle to je to nejlepší. Protože já nevím, jestli vy chcete teda fotit, chcete natáčet, a když třeba fotit, tak jestli krajinky, portréty, sport. A když se vás tady na to začnu ptát, tak vesměs přichází stejná odpověď. Hele, já ještě nevím. Já bych chtěl asi něco univerzálnějšího, abych s tím nafotil právě třeba nějaký ty krajinky na výletech, ale chtěl bych si udělat i nějaký portréty, jo, aby už to bylo trošičku jako kvalitnější, ale mám na to jenom tolik a tolik peněz. Co bys mě doporučil? No tak v tu chvíli jsem docela klidnej v tom doporučování, protože to vypadá, že jste někdo jako já. To znamená, potřebujete něco univerzálního, potřebujete už něco trošku jakoby kvalitnějšího, ale nechcete, aby vás to úplně finančně sežralo. Tak s klidem můžu doporučit Tamron s ohniskovou vzdáleností 28 až 75 mm a světelností 2.8. A právě o tomhle objektivu si dneska budeme povídat. Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u nového videa. Téma pro dnešek Tamron 28 až 75 mm se světelností 2.8. A jak jsem říkal v úvodu, podle mě je to fakt jako univerzální objektiv, který můžete použít na různý typy focení nebo natáčení, v určitých směrech už i docela jako kvalitní, ale hlavně vás nesežere úplně finančně. A i v tomhle duchu, v těchto třech nějakých jako sektorech, bych chtěl vyjít tohleto video, že si povíme o tom, proč si myslím, že je univerzální, proč si myslím, že je kvalitní a co se týče vlastně té ceny, jak je na tom v porovnání třeba s konkurencí. A nebude to video úplně nějaká jako detailní parametrová recenze nebo nějaká jakoby ohledně specifikací, protože co se týče specifikací, tak stačí, když se otevřete Google, všechno vám to vyjede. Samozřejmě některé parametry si řekneme, ale jelikož je to objektiv, který já jsem si pořídil vlastně jako první objektiv k tomuhle objektivu, k tomuhle foťáku, což je Sony A7 III, tak je to už vlastně rok a čtvrt zpátky, tak s tím mám nějakou zkušenost a myslím si, že dokážu už říct, co mě na tom vyhovuje, co na tom si myslím prostě dobrý, ale zároveň co mě na tom nevyhovuje, co to je tam třeba horší. A vy, co mě sledujete, tak víte, že před nějakou dobou, měsíc zpátky, jsem zahájil spolupráci a stal jsem se vlastně oficiálním ambasadorem značky Tamron. Ale tohle video není nějak jakoby sponzorovaný Tamronem. Jo, oni mě nezaplatili za to, abych já to udělal. Ale to označení placená propagace jsem tady dal, protože na závěr videa mám pro vás něco, co byste mohli docela ocenit. A právě souvisí to jako s nějakou jako propagací. Tak vydržte až do konce, protože si myslím, že by to pro vás mohlo být právě třeba užitečný. Pojďme se ještě na ten objektiv teda podívat a říct si pár věcí ohledně toho, jak vlastně vypadá a jak v uvozovkách mechanicky funguje. Když se podíváte na ten objektiv, jo, klasika, tak je to zoom objektiv, který ale má hnedka jinou věc než ostatní značky objektivů. A to je to, že má prohozený ty prstence. Tamron, nevím z jakého důvodu, má vlastně ten zoomový prstenec, takhle vlastně dál od toho foťáku a ten ostřící a má ho vlastně menší, tak má blíž k tomu tělu. A hlavně i ten směr je potom vlastně jako jiný, než oproti jiným objektivům. To znamená, pokud byste měli třeba víc takhle zoomových objektivů, ještě od jiných značek a mezi tím ten Tamron a měli byste nějaký den, kdybyste fotili nebo natáčeli a různě to střídali, tak to nemusí být asi úplně komfortní, protože pokud máte nějak jako naučený, že nějak otáčíte, že nějak zoomujete, ostříte, tak jak to budete přehazovat a na každém to bude jiný, tak to asi nebude úplně ono. Na druhou stranu, tím, jak je to univerzální, tak třeba já jsem to měl minulý rok prakticky celý rok jako jediný foťák, teda foťák, jediný objektiv. V tu chvíli mě to nějak prostě neomezovalo. No a když se na ten objektiv ještě teda jako podíváme a podíváme se potom třeba i na ty jiné značky, jako třeba Sigma nebo Sony, tak může působit trošičku tak jako chudě nebo tak jako levněji. A ono to vlastně i s tím souvisí. Ten objektiv je samozřejmě levnější a když se na něj podíváte, tak vidíte, že na něm chybí některé vlastně featurey, které jsou potom u těch dražších, u těch třeba víc profi objektivů a může to být třeba tlačítko na předfalkování auto, manuálního fokusu, nějaký zámky nebo vyložené nějaký jako volitelný tlačítko. Tohle ten objektiv nemá, ale právě díky tomu potom je možný ten objektiv prodávat za tu nějakou prostě zajímavější cenu. Co se týče ceny, ještě se k tomu dostaneme, jak to vlastně oproti té konkurenci vychází. Teď už vám ale můžu říct, jo, je to prostě jakoby levnější a i tohle na to má prostě vliv. Tak, tohle to jsou teda ty věci, nějakým způsobem teda, no, to nechám otevřený, jak ten objektiv teda jako vypadá, něco trošičku
těm parametrům. No a pojďme se teda podívat na tu univerzálnost. Jak jsem říkal, ta univerzálnost podle mě tkví hlavně v tom, že to je těch 28 až 75 mm. Je to takový ohniskový rozsah, který pak obsáhne jako spoustu věcí. A když to vezmeme úplně od toho nejširšího ohniska, což je těch 28 mm, tak jasný, není to úplně to nejširší, ale přece jenom do těch 28 už něco prostě narvete. No, už si dokážete vyfotit třeba nějakou skupinku lidí, nebo nějakou krajinku, nebo i některé jako budovy, tak prostě už do těch 28 se prostě dá něco narvat. No ale potom, když pokračujeme vlastně dál, přes ten rozsah až do těch 75, tak se vlastně dostáváme na 35, anebo třeba 50 mm, což je podle mě jeden z takových jakoby nejvíc využívaných nebo oblíbených ohniskových jako rozsahů, těch právě 35 a těch 50, třeba hlavně ohledně portrétu. O těch 50 není to už tak jako široký, už to trošičku začíná být jako dlouhý, ne úplně extrémně moc. Už tam trošku začíná ta komprese toho pozadí a už jste schopný právě s tím udělat docela jako hezký portrét. A právě díky tomu, že tenhle objektiv má tu clonu, tu světelnost 2.8 a to po celém tom ohniskovém rozsahu od těch 28 až do těch 75, tak už jste schopný prostě udělat i s takovýmhle objektivem poměrně jako zajímavý, hezký portrét, kde bude to pozadí takový jako hezky rozostřený. No a potom, když to zazoomujete úplně na těch 75, tak tam prostě už tím, jak už je to vlastně trošku jakoby delší, tam už je znát hodně ta komprese toho pozadí, že se trošičku jakoby přitáhne a máte tam tu clonu 2.8, tak s tím fakt jdou udělat jako hezký portréty. A zároveň je s tím možný udělat i nějaké jako sportovní fotky, kdy jste od nějakého sportovce, mám hlavně zkušenost se skateboardingem, jste prostě dál, tak vy dokážete prostě vyfotit ten trik, částečně i nějak jakoby s tou překážkou, nějak s tou scénou, ale dokážete tu překážku toho skatera prostě z toho hezky vytáhnout z té fotky a zbytek vlastně toho pozadí nechat jako rozostřený a tím pádem to vypadá prostě docela dobře. Takže proto si myslím, že je to jako univerzální, protože máte jako možnost tím fotit různý spektrum prostě fotek. Jo, přes portréty, krajinky, sport, architekturu, fotil jsem s tím vlastně i jako nebe, i to prostě šlo jako nějaký noční fotky, takže proto si myslím, že pokud někdo úplně jako není vyhraněný, neví třeba, co by chtěl přesně jakoby fotit, ale chce už trošičku něco jakoby kvalitnějšího, tak tenhle objektiv je prostě správná volba. Teď už jsme se dotkli trošku i nějakých těch jako kvalitativních prvků, nebo té kvality, kterou já na tom objektivu vnímám. A za mě asi to jako nejvýraznější je možnost té světelnosti 2.8 po celém tom ohniskovém rozsahu, od těch 28 až do těch 75 mm. Což vám umožní i za nějakých jako horších světelných podmínek udělat třeba nějakou sportovní fotku, kde potřebujete mít furt docela jako rychlej čas, ale nechcete to tam jako bombit prostě i sem, nebo na úkor toho prostě ten čas prodlužovat, prostě necháte si těch 2.8. Samozřejmě není to úplně jak 1.8, 1.4, ale těch 2.8, ta možnost, že máte po celém tom rozsahu, tak je fakt jako super. Co se týče potom nějakého srovnání, co se týče jako kvality, třeba s těmi ostatními značkami, jako je třeba Sigma, nebo vyloženě jako Sony, tak tam v těch srovnáních, co jsem viděl, protože ano, tohle jsem já vyloženě jakoby neskoušel, tak jsem viděl, že ten výsledek v některých případech trošku jakoby pokulhával, ale v některých případech byl relativně prostě srovnatelný, stejný. Jo, co se týče třeba nějaký rychlosti ostření, nebo těch spolehlivosti toho ostření, tak funguje ten objektiv fakt jako dobře a z vlastní zkušenosti musím říct, že mě jako nikdy snad nějak jako v fotovkách nepodělal, většinou mě prostě podržel a vyfotil věci prostě tak, jak měl. Takže co se týče jakoby kvality, tak si myslím, že ten objektiv prostě se dá řadit právě k těmhletím jako i ostatním značkám. No ale mimo to, že je teda jakoby kvalitní, mimo to, že je vlastně jakoby variabilní, tak zároveň je to objektiv, který není ale nějak cenově přestřelený. A když se právě podíváme na tu konkurenci, jak už jsem říkal, třeba Sigma, která je vlastně v rozsahu 24 až 70 mm, tenhle rok na začátku udělali nově i 28 až 70 mm, tak potom ta Sonka, což je vlastně G-Master, která má taky 24 až 70 mm, všechny tyhle ty objektivy mají 2.8, tak všechny tyhle ty objektivy vycházejí vlastně jako dráž než tenhle ten objektiv. A všechny tyhle ty objektivy mají některé právě ty featurey navíc, ať to jsou ty volitelné tlačítka. V některých případech vycházejí líp v tom srovnání, co se týče té kvality, ať už je to ohledně nějaký chromatický aberace nebo chybovosti toho objektivu, nebo nějaký jakoby potom, jak jsem říkal, jakoby lens corrections. Tak třeba ten Tamron fakt jako hlavně ve chvíli, kdy máte úplně zazumovaný na 75 mm, jste na celně 2.8, tak třeba jako hodně vynětuje, což jsou takový ty jako zašedlý nebo jako zasněný okraje a je ta fotka hodně taková trošičku jako vypouklá, což
jako jedním stisnutím Lightroomu jako vyřešíte, ale když jsem viděl třeba, nebo měl možnost upravovat i fotky jako z jiných objektivů, tak tam tohle to tak jako extrémní nebylo. Takže tohle jsou věci, ve kterých třeba jakoby vychází hůř, ale díky tomu, že právě nemá třeba nějaký ty profi featurey, není z takových jakoby prémiovějších jako materiálů, tak potom ta cena je prostě jako zajímavější. Protože když se to vezmeme třeba k té Sigmě, ať už té nebo té, tam ten rozdíl není úplně tak jakoby rapidní. Jo? Je to, myslím, mám to tady totiž napsaný, je to rozdíl třeba jako 10 000, jo? U toho, který má vlastně 28 až 70 mm ta Sigma, která vlastně vyšla na začátku tohohle roku, tak tam dokonce je ten rozdíl jenom jako snad 2-3 tisíce. Ale co se týče toho Sony objektivu, toho G Masteru, tam je ten skok úplně jako rapidní, jo? Tam je to až na nějaký plus 60 tisíc, což je prostě jako strašná garda peněz, ale samozřejmě platíte si za nějakou jakoby kvalitu, že máte vyloženě značkový jakoby objektiv k tomu foťáku, přímo k tomu tělu, je to od Sony, takže tam prostě je x věcí, které jsou samozřejmě v tom objektivu navíc, takže tomu potom odpovídá asi ta cena. Ale jestli jste prostě někdo jako já, že potřebujete něco univerzálního, potřebujete něco, co je už nějak prostě jako kvalitní, ale zároveň to nechcete dát úplně jako všechny prachy, protože v tuhle chvíli ten objektiv koupíte za nějakých prostě 22 tisíc, tak v tu chvíli prostě, říkám to se hodně prostě, prostě vám to můžu doporučit, abyste si ten objektiv koupili, nebo si ho někde vyzkoušejte, abyste viděli, jestli to je to, co by splnilo ty vaše očekávání. No a tímhletím se dostáváme nakonec týhletý dnešní recenze, nebo toho, co jsem vám chtěl říct, že mi na tom vyhovuje a co mi na tom nevyhovuje. Samozřejmě chápu, 22 tisíc není prostě málo peněz, ale když chcete už něco takhle jako komplexnějšího, s nějakýma prostě jako specifikacema, kvalitnějšíma, tak prostě to bude stát o trochu prostě víc peněz. A když to pak porovnáte s tou konkurencí, tak tenhle ten fakt vychází relativně prostě fajnově nebo prostě dostupně. No a jelikož jsem vám říkal, že díky spolupráci s Tamronem mám pro vás něco navíc, tak pokud byste si tenhle ten objektiv chtěli pořídit, tak ho můžete koupit na webu penta.cz nebo epenta.sk, což je vlastně jakoby distribuce Tamronu do České republiky. A když si ho tam budete kupovat a dáte vlastně slovej kód Kuba10, tak získáte 10% slevu. Ale to není vše, neplatí to jenom na Tamron, můžete tenhle ten kód, tuhletu slevu 10% použít i na značku Freelacting, což jsou stativy, stejně tak na Yupio, což jsou vlastně jednak světla, ale hlavně i baterky, a nebo na Boya mikrofony. Takže tady na těch webech, všechno je v popisku, tak můžete využít tenhle ten slevový kód. OK, to je z dnešního videa teda všechno. Já děkuju, že jste dokoukali až sem. Doufám, že jestli je mezi váma někdo, kdo se třeba rozmýšlí o tom objektivu, jaký by se měl pořídit, takže mu to trochu pomohlo. Pokud se vám to video líbilo, tak budu rád, že ho podpoříte lajkem. Zároveň, jestli jste ještě neklikli na odběr a baví vás focení, natáčení, různý typy triky a tak dále, prostě moje tvorba, tak si klikněte na odběr a zapněte si upozornění. Jestli vás ještě něco zajímá, napište mi do komentářů, ať už ohledně toho objektivu nebo něco dalšího, nebo mě můžete napsat i na Instagramu, kde mě najdete jako kubasindelar_, abyste se třeba podívali i na ty fotky. No a to je teda už z dnešního videa všechno a my si vidíme zase příště. Čus!